Dámy a pánové, čus, vítejte u dalšího videa, dneska startujeme třetí sérii Road to Super Sonic Legend, vaší velmi oblíbenou sérii. A jelikož máme novou sezonu, tak je nejvyšší čas zase začít grindit. Máme aktuálně Grand Champion 2, divize 1, mám to chvilku po placementech, je teďka nějaký třetí, čtvrtý den po nové sezóně. A jak můžete vidět, tak u ostatních modů ještě ani nemám hotový rank, takže to mě teprve ještě čeká. Každopádně, jak říkám, máme teďka 1600 elo, to je ještě docela tak, dejme tomu 270 bodů cesty před námi. No a já jsem zvědavý, jak nám to půjde. Každopádně, než se na to vrhneme, tak si zkontrolujte vaši odběr, protože budu zase častěji videa. A pokud se ti ta série líbí, tak samozřejmě nahodit like a pojďme nahodit přímo nějakou tu tisícovečku pro další pár, aby byl co nejdřív. Jinak pro ty z vás, co náhodou neznají, o čem je tahle série, tak jde o to, že se budeme snažit co nejrychleji hitnout nejvyšší rank a to je Super Sonic Legend, takže kdyby náhodou někdo neznal tuhle sérii, tak už točíme po třetí. Pokud se nám to povedlo, tak uvidíme jestli tuhle sezónu a jsem zvědavý, za jak dlouho se nám to povede. Takže držte palce a jdeme na to. OK, první zápas na Starbase mapě. OK, jako máme Ghostfire v týmu, to je docela solid teammate, takže jdeme na to, jdeme follow. Spolu tohle beatuju, vezmu pedík, musím bump aspoň, škoda zastavil. To je challengeovat, nice, tak já počkám, ten bounce bude na něj, dobrý, dobrý. To ještě nechám, to nechám, to jenom fakenu. Se nechal vycukat, nice, a nemá boost, takže zkusím jenom low 50, OK. Nevadí. Teammate by to mě zvládnout, je to v rohu, typek tam je sám, takže v pohodě, zkusím to dát ten roh. Musím hned follow up, musím hned vystřelit, to by nemuseli mít, škoda. Nic. Pokusím se hned divovat, co nejvíc to jde. Doufal jsem, že se mi spomne ten boost, bohužel se na mě vysral. Ale by tam měl být, takže nice. Tak. Bude to pasa? To nahraje mě. Fiftina. Mate. Ty musím uhnout, ty vole. Tak rychle dopředu. Tak to bude do rohu, jenom fakenu, to je dnešní challengeovat. Dnešně bych tam divenul. Je v pohodě, teammate to má, nice, 2-1. Tak, počkám. Přihré. Jsem to nahodil na ten backboard, aby to bylo těžký. Tak to bumpnu a měl být open. Open, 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 jedem! Nice, pěkný. Tak, zase follow up. Bez boostu. Nespěchat, ať to nejsem moc brzo, vemu to na stěnu, jenom do 50. Když ještě nebudu flipovat, aby se mi nerozhodilo auto. To jenom fake, vemu boost. Tak, musí challenge. Dobrá, dobrá. Teda pod sebe, stíhám to challenge, nestíhám, to bylo škoda. Jsem to toho flipnul, tady toho bumpnu aspoň, chtěl jsem ho teda zničit, ale netrfil jsem se. Tak, nice. Ty vole, to savenu, jo. To jsem si říkal, že to je jistota. To asi nestíhá, co? Ty kráso, to stěl na poslední chvíli, jako. Jdeme dál. 1-1. Tak. Tak jsem přebránu. To nic. Jenom fakenu. Je to flipné, bacha na bump hlavně. Já budu otravovat tady, nemusím vůbec komitovat, to je zbytečný. Stejně to jde do rohu, takže. Pokud vidíte, že vám balne do rohu, tak to snažte se toho využít, tady je to ve svůj prospěch. Fake, to nechám teammateovi, půjdu dozadu pro boost, to se mi netýká už. Musím to jenom soft touchnout, abych si to mohl flapnout, tady toho beatnu. To nechám, musím bumpnout, jde můj boost, to zarotu, nechám teammateovi. Tak, počkám, to asi nic, to je nebezpečný. Ještě tam byl při ten bump, ale radši jsem počkal. To nestíhám, takže to nechám, tohle přehrou přes. Tak, to nemůžu. Tady pošetřím boost, pokud to půjde, vemu nějaký pyramidu. Ty mi to bere, prohlá, to nevadí. Musím to vzít na dribble. Vemu ideálně ten boost. Musím bump. Nevadí. Ty mi to zvládne? Nezvládne. Já to stíhám. Jsem vedel trošku blbě, takže teďka to bude docela na hovno. Jsem to vysunul na mid. Já mám málo boostu na tohle. Jsem fakenu, a je daleko. On jde do mě jako. Čekám, že budu na challenge. Tak šel na bump do zad, tyjo, to jsem nečekal. Tak, 2-1. Počkám, jestli tam dá nějak. Jenom slownu to nějak, nebudu to. Je mi jasné, že týpek bude muset úplně rychle spěchat. Takže jsem to zahrál co nejvíc pomalu. Bylo vidět, že
typek bude jako hodně spěchat a bude si myslet, že to tam narvu co nejrychleji, ale je dobrý to někdy slownout těsně před ním, když očekává nějakou pecičku. Teplý shot, to dalo moc, nevadí, tak to bumpnu. Toho už ne, ale to by měl mít teammate v pohodě, nice. Tak, mu to přihrajou, to mu nadribl na zeď. V pohodě. Tak, musím ho, to se vysral. A to radši zahrou. Myslím si teda, že bude full up, to vypadalo jako takový soft touch pop, ale on není vůbec boost týmek, tak teammate, takže... To je docela risky ode mě, ale já to prejumpnu. Mám ještě flip reset, ty vole. Škoda, že nemám boost. Možná bych to i stihnul. Trošku mám, co mě trefil. Boost challenge. To nemá dobrý. Ale ne, to jsem nechtěl. Ale to do rohu, tak to je v klidu. Kdyby by se na to měl postarat. To je daleko. Musím clear na bránu. A má to. Chtěl jsem to prověřit trošku toho golmana, no. Tak, midway jsem mysnul. To nevadí. Zacka stačí, tohle nevůbec komitovat, jenom to fejknu. On to odevzdá, to je nice. Tak. Jdu dozad, tady měl být gol tohle, no. To bylo vidět, že to nemá vůbec pod kontrolou týci. Jak jsem byl krásně takhle fake challengeovat, prostě pokud nemusíte nutně. Tak prostě vždycky takhle toho týpka vystrašit, aby něco udělal s tím míčem. A bohatě to stačí. Tohle nemám boost. Laveren 3-1, takže by to měl v pohodě, bychom si měli pohlídat. Nice, save. To nechám, půjde nahoru. Save teammate vyletěl dřív, takže by to měl mít, ale nemá. Co se dá dělat, já tohle nesavenu, no. Bohužel. No. To zahrou na slow. Tak, na zem, dobrý. GG, pěkně. Tak jo, první hra naší série. A je to výhra, to je dobrý znamení. Nice, nice, let's go. Tak, další hra, Cat v týmu proti nám Super a Benji, který tohle bude docela zajímavá lobby. Se teda nesvýho teammate hlavně, tohle ještě zkusím, kdyby náhodou, ale teammate to stilo v pohodě. Tak, midový boost, počkám, on to odevzdá do rohu, to je pohodička, je to nahoru. Zkusím to ještě follow-upu na 15, ideálně teammate pomohlo, máš to ještě? Nemáš, musím blok, ale... No, to bylo close. Bylo hodně nebezpečný balón, tak, udržu si nějakou vzdálenost od teammate. Dám si bacha, co přijde, počkám si, to je clear, nebude, dobrý, tak počkám. Tam fake, no to odevzdu, okej, okay, půjde nahoru, jsem nečekal. Nice, pěkně. Tohle beatnu. Tak, rychle. Já. Panikaří, ten teammate nebude, bude. Tak teammate, pojď. Dobrý bump. Já to vystřelím. Já jsem myslím, že bude challengeovat hned, tak jsem to zkusil prověřit. Budu mu to brát, já bych mu to přidal, ale bál jsem, že ho to spíš vysere, takže... Někdy je lepší se na to prostě vysrat, nechat to. Je to ode mnu. Mám tam čas. A teďka mě hned vyjede, no. Tyva, teď už jsem na to nebyl ready úplně. Tak, já mu ten corner. Tak musím rychle otočit. Okej. Okay. Jsem vysral, ale to je v pohodě. Nic hroznýho se nestalo. Ten boost mi vzal, tak to bylo hrozný. Třebu nějaký boost, to bylo pedy. Tak počkám, teammate tam bude. Zrát do rohu. Jsme double commitnuli, ale to bude v pohodě, zkusím sart ve střele. Teammate, dobrý, nechám mu to, nice. Teď ještě nepanikařit. Víc než je zdrávo. Tak, ještě máš jeden touch? Šku, ty piče, to je za pinch. Posrali, ne? Zkus to vzít, kámo. Close. Au, nehně. Tráško. Tak, zkusím ho bumpnout. Nice. Clear. Ideál. A tam letím. Jdeme. Aspoň jsem ho bumpnul. Ten boost. Škoda, nechal jsem, že aspoň bumpne do něj. Tak, 2-1. To je backboard. Já bych to měl dát. Nice. Let's go. Hezky. Tak, půjdu follow. Počkám na bounce. Někam neflipuju. Počkám si. Jenom budu otravovat, zkusím to zahrát tak, nějak aby to neměl. Nezahrál jsem to úplně nejlíp, no co si budem, šlo to určitě líp. Tak, na dribble, na čas. V pohodě. Tak mám nulu.
Ale to on neví, takže na 15 klidně, jenom otravovat. A tam ten druhý vůbec nebyl, aha, ok. Já mu to challenge, no. Tak. To nestihnu, ale aspoň nemusel by vystřelit, nice. Tak jsem aspoň trošku jako zaneprázdnil. Tak půjdu dobrá, než 45. Počkám. Nemá boost, takže to jenom clearnu. Můj tým tam nejde, to nevadí. Tak, on to odevzdal, dobrý, v pohodě. Tým by to měl mít na clear možná i. To je in, jo. To popnu. Tak jdem po něm oba dva. Nechám to, jenom projedu. On je stejně přes. A škoda. Tomu tady tam boost. Tam uhnu teammate, to může brát. Ok, on se rozhodl, mi to ne. Ok, zázrak je to stavil. A jsem dobrý tohle challengeovat vůbec, no. Koda. Bylo to dobře myšlené. Tohle challengeuji. Ale ještě dneska. No, ne, škoda. Já jsem na flip reset, ale to by měl. Počkám na challenge. No, tak to jsem málem vysral, slušně. To málem slušně vysral, nice bump. Tomu nechám. Tak to jsem dead, ale já jsem měl boost, takže mi to docela vyhovuje. Nazničili oba dva. Já jsem spawnul von. Ok, ono trefil. To není moc good. Nice, dobrý save. Ty byly actually good, jako. To je v pohodě. A nemá boost ten můj týmej, takže musím to zahrát trošku na čas. A nepojedu. Yes. To vás nestíhám, já to nemám vůbec boost jako, takže nechám ho. A flibry se na to vyjedu. I to radicky kámo vždycky přímo do něj prostě. Tam to už nenechnem. 11 sekund před koncem, já jsem se za ten čas vůbec nedíval. To je ta škoda. Kámo ho vždycky trefí toho týpka. My jsme dostali, měli dostat úplně hodně gólu, ale vždycky toho týpka trefí. Ten týpek vždycky stojí tak dobře. A nebo oni střílejí úplně hrozně. Nevím, co je horší. Jestli jako jejich střely. OK. Má boost, děláš tohle? A tak jsem ho zničil. Kus to? Popni to. Pane bože, dobrý. Neděste mě. To mohlo být v klidu. Nechám ho to challengenout. Nice. Ještě máš jednu, ideální. Super, super, zkus na bump. A můj bože, co jsi to udělal, co jsi to udělal? Tím se moc ne... Kámo, co jsi to udělal? Proč to dá na ten mít, nebo už na to nemáš šahat, píš na bump. Já jsem za to byl ready. Ok, nevadí, první prohra, dáme ještě jednu, vždycky dáme nějak dvě, tři hry. Podle toho, jak to bude dlouhý. Tak. Cynix v týmu. OK. Left goes. Nice. Tak, to je vysoko, mám čas na tohle. Vůbec nemusím chodit, jenom to slownu. Popnu si to, být na jednoho. Tak, bude mě pojet challengeovat. Ty? Tak pojď. To měl být goal. OK, byl docela těžký read, ale zvládl to docela. Deep reset. Šničko. OK, dobrý save actually, jako teď to dobře vytáhli. Já ho obstřelím. Teď to zabiju, nice. Tady. To bítnu, mega rozjetý týpek. Oh, to šel, to jsem nečekal. On mi za ten boost. To je sičák. Mám nulu jako. Dobrý. Chtěl jsem vám pnout. Možná zbytečný. Držní palce kámo, ale měl bych to zvládnout, nice save. Teď bych šel do flip resetu, jo. Pana bump. Tohle úplně nemám boost, zkusím aspoň blok teda no. Navíc se nezmůžu. Wait. To neblázni, no to bude prostě, to nechám radši bejt. To hitnu. Tak, teammate double. Kdo z nich to bude mít teďka, že? To nejhorší bounce, co mohl bejt. Zkus mi to challengenout, bráško. Job. Tak, já mám taky nulu. Počkám. Vemu boost. Dává nahoru.
Nebude mít, ne? Dobrý. Zabala by to ještě nešla za mnou z toho ceilingu. To je v klidu. Na slow. Zkusím. Challenge. Ještě vystřelím. Vystřelím friknu. To nemám vůbec boost tohle. Ten mi nech, dík. Frik. Vamp. Oh, to nemá. What? Jsem hrozně na hovno. Já jsem hrozně z úhlu. Jsem musel mega točit. Být už ještě. Krás. To je v pohodě. Nice, dobrý. První gol máme. Bylo to trošku děsivý tady to, jak mě úplně překvapil tou ránou, no. Jsem hrozně vysoko bouncoval a jsem to nemohl vystřelit. Nice shot, škoda. Půj za něj. To nestíhám. Ještě nekomitnu. Tak počkám ještě, ty mi tam dopadne, takže on to ještě nechám jednou jít. To mám. Soft touch, aby se to mohlo follow-upnout. Tak, to je v klidu. Pumpnu ho. Dám to druhou aspoň. 12 boostů, vemu 100 kilo. Tak si ho nevezmu, teammate byl rychlejší. Sorry. Jsem nemusel už brát, ale napadlo mi, že tam bude a bude se mi do toho srát, no. To ho podcenil. Tak. Tak pojď, on to měl awkward. Tak, zkusím vystřelit, on to bude čekat. V pohodě, pobudu pedy, jak se vracím, tak midovej, už to nech, no tak běž solo. Jdu to do strany, úplně nahoru, awkward pro ně ještě touch. Fakeu, já mám důvod vůbec komitovat. Okej, okay, to je blbý. Ale mám nulu, takže, wow, dopomněl oba dva jo, vy magoři. Tak nula. Jenom 50. Tak. Není vůbec důvod flipovat nějak prostě. Oni mega panikaří, takže na čas. Stíhám, když to šlo vedle, to musel jsem vůbec komitovat nějak. Ale radši. Tak, pojďme bumpovat. Teammate to flopne, good bacha, záda, varáško. Mě taky bumpl. Ne. On to netrefil. Dobré. Je to dobré, hoši. Tak, kilo. Super, rychle za ním, pomoc mu. Přidáš mi to? A to nebudu riskovat, protože mám za mnou je mega mezera. Teammate to zničili, tak radši jsem to nekomitnul, kdyby mě beatnuli, tak je to v prdeli. Teammate by dostal 2 na 1, takže radši ne. On teda za mě, já jsem byl tam pozdě, no, protože už se nemohl. To bylo prostě buď teda do mě nebo ne, no jako. To už jsem mohl modlit, že mě trefí, týpek. Zase to bude, uf. Teď jsem se hodně bál. Co děláš? Tyho, to bylo docela nebezpečný. Ještě to bude šta... No, okay, ještě se to bude srát, jo. Jsi nejrychlejší na světě teď zas. To vítnu. Týpek si dal vlastně nějak... No, co to je? Kámo, co? Jak to udělal, jako? Já se zeseru. Ježišmarja, že to jde in... Holy shit. Tak, ty jsou unlucky, ty vole. A co fake? OK. Proč vezmu? Ty, on to neměl. Tak, teď jsem se trošku posral, no. OK. Oh, tak to bylo tak, tak. 17, to jsem jenom přihrál, no. To je špatný touch ode mě. To je double. Já jsem mu to přihrál, to mělo být do rohu zahraný. Na to bacha, no, prostě. A ty pěkně insane, no, že to dal. Aspoň, že neprohrájí kvůli tomu vlastňáku. To půjdeš ještě? A, už to nedotkne toho rantlu, tyjo, tady docela tahám tuhle hru. Tak, to je. Bude to chtít hrát, nebude to chtít? OK, to je. Pohodě. Teammate clear. Půjdu už pro ten zadní. To bude. Nevzdáš mi to? Bumpneš ho? Close. Close mám. Dobrý. Ty vole, pomoz mi. Raško. Fu. To byla ta tyčka. Musím. Tak. Tak, máš čas. Macha bump. Dobrý. To neotočil.
To bude challengeovat, dobrý flick. Bylo to... On to ne... A, já jsem to dával na něj. To nebudu riskovat, je to zbytečně riskantní. OK, akorát na boost. Prý balón, to je good. Naši dobrá najistota, jako já jsem fakt docela jako... Nebudeme radši zbytečně riskovat, protože je to overtime přece jenom, takže... Žádné zbytečné komity. No, jsme u toho. Mám nulu, no. Ty, on je pryč, takže v pohodě. Je tady čas. Máš blok? Mám, to má ještě. Oh, holy shit, kámo, tak teďka... Mě mrdlo málem. Ty vole, kámo, co jsem to savil, jako tak, tak. Já už se mi se to nestíhám, přisám, ty vole, to jako... Vital životní. Máš to? Good. Deep reset. Asi nic. Tohle, tohle nesmím ani za nic nechat bouncenout. Na ten mid, i když mi to nesedlo. Tak. Je to nice. Good. A ještě jedno. Nice shot, pěkně. To je ono. Kamo, ten save, co jsem tam klačnul. Oh my god. Hezky, hezky. To byla dobrá hra na závěr. Byla hodně dobrá hra. Tak jo guys, pokud se vám video líbilo a pokud chcete pokračovat v téhle sérii, tak už nahoďte like, případně nějaký feedback do komentářů. No a jo, děkuji, že jste koukali. Nezapomeňte hodit odběr, pokud tady ještě nemáte, a dole máte v popisku moje sociální sítě, kterou už sledujte, aby vám nic neuniklo. No a my se vidíme zase příště u dalšího videa. Mějte se a čus!